Albino, co dnes hudební festival Antonína Dvořáka? Je to velice netradiční koncert věnovaný žákům Antonína Dvořáka, kteří se věnovali operetní tvorbě. Byli jimi Rudolf Riml, Rudolf Piskáček a především Oskar Nedbal. Tento večer probíhá zde v krásném prostředí Svaté hory na nádvoří, kde nám přeje nádherně i počasí a myslím, že si to všichni užívají. Dnešní večer patří Západočeskému symfonickému orchestru pod taktovkou Martina Pešíka a jako solisty zde máme Lianu Sas, Josefa Moravce a Jana Šťávu. Tento koncert je opravdu pojat netradičně, protože jsme chtěli, aby si ho lidé užili tak, jak je ta opereta veselá, rozpustilá, tak, aby i ten večer nebyl klasicky vážný. Proto jsme ho pojali piknikově. A mnoho lidí toho využilo a tráví ten čas tady s námi na koncertě právě sezením trávě, popíjením vína, piva, pojídáním dobrot. No a užívají si krásné hudby, krásného večera. No a co nás čeká dál? Před námi je den s Antonínem Dvořákem, tedy den, kdy klasická hudba bude znít ze všech stran Příbramí, od škol, školek, gymnázií až po náměstí nebo prostor před nemocnicí. No a vyvrcholení toho dne je immersive koncert, pokračování toho loňského velmi úspěšného zvláštního koncertu, který stírá prostor mezi divákem a orchestrem. Ten bude zároveň opakován ještě pak ve středu 5.6. na Valdorfské škole. No a ve čtvrtek máme takový předfinálový večer, a to ve svatém Jakubovi koncert Pavla Černého, našeho předního varhaníka, spolu se Špor Violin Duem. No a pak už nás čeká naprosté finále, Mistři houslí v divadle Antonína Dvořáka v podání Václava Hudečka, Jana Mráčka a Marie Hasoňové, které doprovodí Filharmonie Hradec Králové pod taktovkou Andrease Sebastiana Weisera.